Jediný, co mi prostě vadí, je předělaný chlap, který se jako sere do holčičí kategorii. Tady ta plavkyně byla biologický muž, narodila se prostě s penisem a má být vždycky fér, tak na co potom máme váhové kategorie, na co potom se to teda vůbec dělí na ty ženy a muže, jo? Tak to můžeme být rovnou jako všichni sporty mít dohromady. Že? Dneska už jsou články o těch dětech, kterých se nechali předělat a dneska toho litujou, protože to opravdu byla blbost. Priatelia, mojím hostem dnes bude Michaela Fialová. Je to strelkyňa, která otvorene hovorí o tom, ako sú ženy znevýhodňované, keď sa im ako super postaví transgender. Miška, vítajte v rozhovore, podcaste. Miška, ja som vás odchytila takou náhodou, lebo vaše video, ktoré ste spravili niekedy v júli, mi poslalo zo pár mojich divákov, lebo oni vedia, že sa venujem teda rôznym témam v rámci môjho podcastu Odznova. V podstate mi to posielali s tým, že konečne to niekto povedal nahlas. A tak ako vy vnímate trans športovcov čo do rovnosti príležitosti? Stejně vážící muž je pro mě prostě téměř nemožný ho porazit, jo. Takže už vlastně tímhletím to začalo, což nebylo vyloženě kvůli nějakým transgendrům, ale bylo to právě proto, že ta nevýhoda té ženy v té síle tam prostě je. A který případ těch transportovců vás nejvíc zaskočilo? Lebo veľa často se rozpráva o plavkyniach, jsou také známé případy. Jo. Vlastně to moje původní video, který jsem natočila, bylo dávno před olympiádou, kdy opravdu tady ta plavkyně byla biologický muž, narodila se prostě s penisem a teď se to řešilo, bylo spousta jako obrázků na ty plavkyně, který celý život trénovali a teď tam prostě brečeli, že jo, protože nemají prostě proti tomu chlapovi šanci, ale i napříč bojovými sportama, já vím, že v MMA to taky bylo, že byl nějaký trandák a prostě tam nějaký holce snad zlomil čelist nebo něco takového podobného, což jako mně přijde jako sportovci takový jako prostě sport má být vždycky fair, tak na co potom máme váhové kategorie, na co potom se to teda vůbec dělí na ty ženy a muže, jo? Tak to můžeme být rovnou jako všichni sporty mít dohromady, že jo? Teraz je taká najvýpuklejšia vlastne otázka práve počas tejto olympiády, kedy vlastne v boxe súťažia dve ženy, ktoré v nejakých predošlých súťažiach v podstate nemohli nastúpiť, alebo v iných súťažiach im boli odňaté tie medaile, ktoré vlastne vybojovali. A ako sa vy na toto dívate, že v podstate pre niektorú, že kto je vlastne žena, že my už sme prišli do takého stavu, kedy sa musí to nejak komplikovane posudzovať. Nezdá sa vám toto zvláštne, že podľa nejakých meraní spĺňajú kritériá a podľa iných nespĺňajú? Ale tak tam je to jako trošku jiná problematika, jo. Mě primárně osobně štvou jako ty, co se narodí jako chlap a potom jako mně to přijde z 90% z vypočítanosti se jako předělávají na ženský atletky, jo. Kdežto tyhle ty holky se teda narodily bez penisu, akorát mají nějakou anomálii. A jakoby já se nad tím přemýšlela, ono jako tyhle anomálie tady mohly být v historii dozadu, ale vlastně nikdo na ně neměl měření, jo. Prostě narodila se bez penisu, tak byla braná jako žena. Dneska na to máme určitý testy a opravdu já teda, co jsem se dočetla, jo, otázkou je, do jaký míry je to, co nám média podsouvají, pravda, do jaký míry je to prostě štvavá kampaň, protože vlastně první, co já jsem četla, bylo, že to jsou transgendři, že to jsou předělaný chlapy, což jako jsem si říkala, to mi zvedá tep, ale pak, když jsem jako potom pátrala dál, tak vlastně jde o nějakou anomálii, kdy ona je teda jako mužský chromozomy, což jí samozřejmě dává tu výhodu a myslím si, že tohle to by vyloženě měly řešit ty svazy a že pokud jako tam někdo jednou dospěje k nějakému názoru, že teda je to chlap, že ji vyloučej a pak zase dospěje někdo jiný k názoru, že to je ženská a že ji nevyloučej, no tak mi to přijde takový jako na palici, je to hrozně matoucí a samozřejmě jako tisk a bulvár toho využije, protože to jsou kliky, peníze zadarmo, že? Hej, no tak aj mne to tak prípadá, pretože vlastne informáciu ja som zachytila prvú, ako priniesla agentúra Reuters, ale potom zároveň som zachytila vyjadrenia rôznych boxerov, boxeriek, ktoré teda o tom rozprávali.
že muž bije ženu a takto ďalej, čím sa vlastne samozrejme rozputávajú nejaké vášne. Mne len príde zvláštne to, že naozaj, aj keď teda dáme teraz nabok tú olympiádu, čo sa tam deje, že v poslednej dobe je toho čoraz viac, a dokonca v niektorých krajinách, v niektorých amerických štátoch sa rodia deti tak, že im nezapíšu to pohlavie do rodného listu a oni si potom v podstate môžu vybrať, že teda čím sa cítia byť. Kam toto Ale podľa vás môže zajsť? já si myslím, že když malému dítěti budete říkat, že je dinosaur, no tak si bude myslet, že je dinosaur, protože jako neví, co je. Jo. A pokud nastavujeme teda společnost na to, že nejsou jako dvě pohlaví, byť teda OK, existují nějaké anomálie, ale jako řešíme to do tohohle extrému, no tak samozřejmě jako dneska už jsou články o těch dětech, kterých se nechali předělat a dneska toho litujou, protože to opravdu byla blbost, jo. Já když si vzpomenu sama na sebe, tak já se ani v 18 nevěděla, co chci být, jako tím nemyslím, jestli žena nebo muž, ale co chci v životě dělat nebo nedělat. A teď jako, když je na ty mladí lidi, kteří jsou jako prázdný nádoby a odmala jim budete říkat, hele, jako pohlaví je něco, co si vybereš, no tak samozřejmě ten člověk se s tím nějakým způsobem zžije a bude si to prostě potom vybírat, no, co chce být, co nechce být. Přijde mi to jako úplná píčovina, no, co vám k tomu mám říct? No, ste to povedali, tomuto slovu, ktoré ste povedali, rozumejú dobre aj na Slovensku, aj v Čechách. A nechcem to teda nejaké celé, že zľahčovať, ale niekedy je naozaj na mieste nejaký, že tvrdší výraz, že zdravý sedliacký rozum, že sa mi zdá, že sme na ňo akoby zabudli a potom táto spoločnosť speje podľa mňa do A takého tak nejakého. ono jako je takový nářečí, že špatná doba dělá silní lidi dělají dobrou dobu, dobrá doba dělá jako to, v čem jsme teď, že jo, slabí lidi, prostě lidi se nudějí, řešejí věci, které by normálně neřešili. Je to prostě jako důsledek blahobytu, já bych řekla, protože za svoje cesty, co jsem procestovala Afriku a tak různě, tak tam se opravdu jako neřešily takovýhle zhovadilosti, protože se řešilo, jestli se dneska najím nebo se nenajím, jestli jako budu žít, nebudu žít. No a hold, když jako máme spoustu volného času, no tak se řeší takovýhle věci, no. Ale to už je jako otázka té společnosti, té výchovy, kterou jako si nastavíme. Pokud zahájení olympijských her bylo takový, jaký bylo, tak si myslím, že už to samo o sobě jako přispělo té transfobii, kterou potom jako někdo dokrmil, byť třeba leckdy bezdůvodně, jo. Ale už to bylo takový napováženou, samozřejmě my můžeme mít svoje názory, buď je to moderní, líbí se to, nelíbí se to, že jo. No, takže je to prostě odraz té společnosti, toho, co je dneska moderní a já ani nevím, jestli jsem v menšině nebo ve většině, který se to nelíbí. No, ono je to naozaj taká akože otázka týchto dní, že kam sa to hýbe, kam sa to vyvíja. Veľmi pekne ste to zhrnuli tou dobou, ktorá teda ako ste spomínali, že tá silná doba vlastne akoby oslabuje tých ľudí, lebo nevedia, čo o dobroty. Vy ste strelkyňa, venujete sa strelstvu. Ja som vás vlastne v tej euforii, že máme teda nejaký čas na natáčanie tohto rozhovoru, aj zabudla úplne kompletne predstaviť. Takže Michaela Fialová sa venuje streľbe, ale vy ste sa venovali kedysi aj kickboxu, keď som si dobre naštudovala. Povedzte, rozprávate sa takto s tými vašimi bývalými kolegami, či už z toho kickboxu, alebo teraz s tými strelcami na tieto témy? Lebo sama ste povedali, že ani neviete, či ste v menšine. A tak v naší bublině je na to názor celkem jako stejný. V těch bojových sportech tam je to jako naprosto jasný, tam ten chlap proti té holce jít prostě nemůže. Nebo jako může, ale samozřejmě dopadne to v 99% prohrou té holky, ne-li zraněním, jo. Tam jde o to, že člověk jako my vlastně, když jsme trénovali box, tak jediný kluk, když jsme byli s klukem, tak to byli junioři. Kdy vlastně ty malí kluci ještě jako nedosahují takové síly, takže jsme mohli jako holky, protože holek bylo málo v té době, jo, to je třeba, nevím, 14 let zpátky. Takže jsme trénovali právě jakoby s mladýma klukama, který jako ještě neprošli de facto pubertou, jo. A v tom střelectví, hele, je to tak, že se tady vlastně vyrožil někdo, kdo vlastně transgender je
A bylo to takový sporný téma. Ono teda, já střílím dálkovou střelbu, kde dneska jako v dnešní době tady na evropský poměry je poměrně jako horší být v těch holkách, protože ty holky jako stabilně porážejí ty chlapy. Ale víceméně potom jako ve světovém měřítku se to taky ukazuje, že prostě ten chlap je vždycky lepší, že prostě na špičce u nás jsou Američanky a vždycky ten americký chlap tu Američanku porazí, byť ta holka tady porazí jako tři čtvrtě evropských střelců, jo, i chlapů. Takže v PRSku ten gender nehraje takovou roli. Potom jsou jakoby pistolové disciplíny, kde to třeba roli hraje, kde už se to řešilo, kde holky prostě protestovaly a vydobily si svoje místo a tak to je, jo. Já vlastně jako nejsem žádný transfob, mě jako ve finále tohle to nevadí. Měla jsem kdysi na škole i kamaráda, který s něčím podobným bojoval. Takže mně to přijde jako, stane se to opravdu, že se člověk narodí v těle, který mu prostě nepatří. A samozřejmě, pokud je dnešní medicína jako vyhovující natolik, že tomu člověku dokáže zlepšit tu kvalitu života, že on prostě netrpí, protože se dá do toho těla, ve kterém má být, tak super. Ale jako ten můj problém je ten, co se týče tady těch trandáků ve sportu, tak mně to přijde z 99% prostě vychcanost, vypočítavost, jo. Že oni si řeknou, OK, teď jsem průměrný plavec, ale v holkách prostě budu dobrý, protože kolikrát, když se podíváte, tak jakoby ta jenom jakoby mužská kvalifikace je ženský rekord, jo. Takže oni si to umějí spočítat a pokud se to týče právě Ameriky, velkých států, kde pak jsou velký peníze za reklamu, že jo, za sociální sítě a tak. Takže jako to mě štve, protože to není fair play a není to jako, je to prostě vychcanost, nic jiného. A hovorili ste teda, že v tej vašej bubline máte teda na to nejaký ten taký ako viac menej spoločný názor, ale veľmi málo sa o tom rozpráva. Viete, veľmi málo kedy vidím športovca, že vôbec takouto témou ide do éteru, lebo v princípe to zase môže vzbudzovať nejaké vášne a človek potom musí vychádzať z tej svojej bubliny takého pokoja a kľudu. Toto ako vnímate? Ale tak já žádný pokoj a klid nemám a nehledám, nikdy jsem ho na sociálních sítích nehledala. Já jako primárně jsem bloger o lovu, kdy 10 let se snažím vysvětlit lidem, co je to lov, proč se musí lovit, jak se udržuje příroda, jak se udržují stáda zvěře a proč se střílejí i exotický zvířata. A neustále mě za to někdo linčuje, protože to prostě nedokáže pochopit. Takže jako to, že se tady vyjádřím k tomu, že jako chlap by neměl sportovně se porovnávat s ženskou na nějaký jako vrcholový úrovni nebo na žádný úrovni, si myslím, že je jako úplně to nejmenší, jo. Že naopak tohle to má jako kladný ohlasy, že s tím většina lidí souhlasí i na těch sockách, jo. Naopak vysvětlovat lov je pořád jako to, pro co jsem se narodila, budu to dělat do smrti a je to takový jako těžší na vysvětlení, takže jako tady s tím já nevidím nepochopení, já právě si říkám, jako v jaký bublině žiju, ale zvláštní, že i ty socky mi to potvrzujou, tak já si říkám, jako kdo tohle to teda schvaluje, jako kdo schválil tady to zahájení her, když vlastně já neznám nikoho, komu by se to líbilo, jo, ale opravdu asi jako žiju v tak uzavřený bublině, i ty sociální sítě jsou asi jako velice specifická bublina, že opravdu jako nedokážu nahlídnout jako nějak dál za tu bublinu, takže vlastně jako nekritizuju, protože někomu se to líbí, někomu ne, tisíc lidí, tisíc chutí, jako jediný, co mi prostě vadí, je předělaný chlap, který se jako sere do holčičí kategorii. A tak bola najnovšie, veď ono, to som sa pýtala, že kam si myslíte, že toto môže zajsť, lebo keď naozaj už existujú krajiny, kde vy sa môžete bez operácie rozhodnúť, my sme tu mali tiež na chvíľu takú legislatívu, ktorá k tomu smerovala. Počas korony sme tu mali takého ministra, ktorý tu teda niečo také predschválil, ale teraz teda sa to stoplo, že vyslovene tam ani nemusí ísť dokonca o tú operáciu, ale že stačí, že vy sa tak cítite a v princípe sa Ale samovyhlásite v Nemecku, pokiaľ viem, nechcem teraz šíriť nejaké hoaxy, minimálne to bolo v schvaľovaní, neviem, či sa to schválilo, že tam si môžete dokonca každý rok si to premyslieť. jo, to o tom jsem taky slyšela, taky nevím, jestli je to pravda, ale ta Lia Thomas, když závodila za ženský, tak já myslím, že kormidlo taky furt ještě měla.
To ste to pekne povedali, kormidlo. Tak Miška, mňa by ale trošičku aspoň mi povedzte, a možno by to zaujímalo aj divákov, že teda tá streľba a to, čo ste hovorili, že vy vlastne v tej Afrike pôsobíte a že prečo je dôležité loviť. Poviete nám k tomu niečo, aspoň krátučko na pár minút? Ako Ale ste to sa k tomu je... dostali vôbec, žena? A tak to je vlastně jako jedno, jestli žena nebo muž, tohle to dělají ženy, muži po celém světě, po tisíciletí. A říkám, to je zase jako daný tou společností, kde my jsme si hrozně pohodlně zvykli, že jako máme nějaký úhledný balíček masa v obchodě a nevíme vůbec, co zatím je. Jo. A celý to navazuje na ochranu přírody jako takový, protože velkochovy a nešetrný zemědělství nás strašně ovlivňuje. Já vím, že vy na Slovensku se o svoji přírodu staráte o krapek líp než my tady. Jo, a to, že lidi se zajímají o Afriku tím, že já jsem byla v té Africe, ale ono, ten princip je neustále stejný, jo. My lidi se množíme, je nás na planetě hodně, planeta není nafukovací, má omezený zdroje. Pokud je někde hodně lidí, musí být méně zvířat, aby jsme se prostě uživili. Tak to je. Jo? Otázka je, kdo je přemnožený. My vždycky říkáme, jsou přemnožený prasata, jsou přemnožený jeleni, samozřejmě přemnožený jsme my, ale pořád jsme na vrcholu potravního řetězce a není potřeba kvůli tomu brečet. Je potřeba tu přírodu nějakým způsobem teda regulovat, aby mohly přežít i ta zvířata. Aby mohly přežívat i ta zvířata, sorry. A vlastně tak stejný je to v té Africe, kdy vlastně nejčastěji lidi jako brečej, ty jsi zastřelila opičku nebo žirafu a proč by si to udělala? A já říkám, hele, kupujete si třeba džus, kupujete si pomeranče, který dovážíme z Jižní Afriky. Je hezký, že si hrajete na vegany, ale to muselo někde vyrůst. A rostlo to třeba v té Jižní Africe, kde já jsem jako svoji brigádu měla střílení malých opiček, protože ničili úrodu těch pomerančů, jo? A prostě člověk musí trošku jako nahlížet za to. Takže já dělám jako kontroverzní fotky, že jo, fotky se žirafama, fotky jako s různýma zvířatama, který přitáhnou tu pozornost a pokud člověk má aspoň nějaký základní IQ, aby si dohledal ty fakta, tak potom jako zjistí, že to prostě musí být udělaný, jinak by ty zvířata neměly vůbec šanci dnešní přelidněnosti a vlastně ovlivnění té přírody nějakým způsobem přežít, zachovat ten genetický fond pro nějaký naše další generace, ale to je opravdu hodně ve zkratce řečeno, ale kdo bude chtít, tak si mě může najít, já to neustále někde vysvětluju dokola, dokola, dokola. Áno, áno, ja som si práve pozerala veď tie sociálne siete. Nie, že by som si stiahla len jedno video, kde vy niečo hovoríte a potom už vlastne nič. Takže snažila som sa pozrieť si tie veci. Mnohé ma tak, že prekvapili, keď som sa na to pozerala. A preto som sa chcela aj na to spýtať. Dobre, Miška, tak ja myslím, či je ešte niečo k tejto téme, ktorú sme mali ako hlavnú tému, čo by ste chceli možno dať ako taký nejaký záverečný odkaz alebo takú Já nejakú myslím, že myšlienku? závěrečný odkaz je pro všechny sportovkyně, které se s tím setkají, ale i pro ty, co se s tím nesetkají, prostě jako stojíme si za svým, aby jsme se nebáli se prostě vyjádřit, protože pokud budeme mlčet a sklopíme hlavu, tak jako neuděláme nic, jo. Vždycky se říká, že jako zlo vítězí, i když dobří lidi nedělají nic, jo, a to je jeden z těch důvodů, proč já vlastně jsem začala tady s těma provokačníma videama, protože prostě mi to vadí a i ty lidi, kteří jsou trans, jako já nemám problém podpořit někoho, kdo začne bojovat za svoji vlastní kategorii, pokud to bude někdo takovej, že řekne, OK, já chci svoji kategorii, chci prostě bojovat v trans, OK, tak prostě podpořme to, ať mají svoje kategorie, ale nebudu podporovat někoho, kdo prostě se předělá z chlapa jako na holku a potom řekne, hele, tak jako ty celý život jako teda makáš, trénuješ, ale já tě porazím, že jo, budu lepší holka. Áno, ono sa častokrát vlastne aj chodí také video po sociálnych sieťach, myslím, že aj na YouTube, ako otec hovorí svojej dcére, dosiahneš všetko, čo chceš, dosiahneš všetko, čo chceš, až ona neskočí do bazéna a potom ju vlastne takto dá dole takýto plavec a ona odchádza v slzách, že veci mi sľuboval, že dosiahnem všetko, čo chcem, ale niektoré veci nezáviseli odo mňa. Takže a to je asi taký nejaký súhrn toho, čomu sme sa chceli dnes povenovať. Tak tak. Miška, tak nech sa vám darí. Vy máte pred sebou dnes nejaké hľadanie
pokladu, tak nech se najde Ne, ten poklad. já bydlím v Terezíně a my jsme vlastně bývalý židovský geto. My jsme Q306 nahoře, na půdě jsem měla 200 dětí, které putovaly do Osvětimi. A dneska jdeme hledat, jestli něco ještě nenajdeme k ním. Bože, tak to je teraz mi naozaj, že naskočila husia koža. To jsem teda nevěděla, aký poklad idete hledat. Tak No, ďakujem. nějaký jako cokoliv, kdybychom našli třeba dopis rodičům nebo prostě cokoliv. Já vlastně sbírám o těch dětech všechno. Tady rekonstruujeme barák, čekáme na dotaci a až to bude, tak já bych tady chtěla udělat galerii, protože děti vydávaly časopis, tak se našly asi tři výtisky na vedlejší půdě. Takže já to tady chci pak zalaminovat a udělat jim jakoby památku, protože nikdo z nich nepřežil, jo. Tak to je veľmi pekná myšlienka a toto obdobie si je treba stále pripomínať a zdá sa mi, že v dnešných časoch stále viac a viac. Ja veľmi pekne, Miška, ďakujem. Dám do komentára aj teda informáciu, kde Michalu nájdete, keď vás zaujali niektoré tie veci. Dám to aj ako titulok. Miška, povedzte takto aj do éteru, že kde na sociálnych sieťach pod akým menom vás ľudia nájdú. A na sociálních sítích Michálka z Hunting Wild, anebo jenom Michaela Fialová. Michála Fialová. Tak dobre, a tak veľmi pekne ďakujem. Michála Fialová bola dnes hosťom podcastu Odznova, sice v takej kratšej verzii, ale možno to mnohým prinesie úžitok do života. A veľmi pekne ďakujem aj vám, priatelia, za pozornosť, ktorú ste tomuto venovali. Budem sa tešiť na budúce a som veľmi rada takisto, že zdieľate obsah rozhovorov podcastu Odznova. A je vás čoraz viacej, teším sa z toho, baví ma to a som rada, že vás to baví spolu so mnou. A keď ma chcete podporiť a neviete ako na to, napíšte mi na valachova@40plus.sk. A to je pre túto chvíľu aj odo mňa všetko. Krásne dni.